připraví LLS. A na pódiu přivítáme Jarat Jatra z Luntura. Ještě něco k této skupině. Požádala mě, abych vám, divákům, přečet vzkazík. Takže já čtu. Já tuhle skupinu miluju. Je to nejlepší skupina teďka. Pozor, dámy s někým i a pánové. Jarat Jatra. Use this information to burst the drive line.